Tanky. Obrněná vozidla jako těžká podpora pro pěchotu na bojišti jsou tady už s námi přes 110 let. Původně se tanky zavedly do boje v první světové válce, aby pohly s procesem zákopové války a umožnili tak pěchotě prorazit silné opevnění nepřítele. Za první světové války měly tanky běžně více kanónů, kulometů, ale málo kdy věž. Během meziválečné doby většina zemí zbrojilo a vyvíjelo lepší tanky. A ti, kteří ne, tak ty na to za pár let dojeli. Třeba takové Německo, které mělo zákaz, se zabývalo tajným vylepšováním své válečné techniky. Tanky se začaly zlepšovat, dali se na ně věže, lepší pancíř a snížil se počet osádky a také děl. Během druhé světové války se tanky vyráběly ve více variantách. Lehké tanky, střední tanky, těžké tanky, stíhače tanků. Na podvozky tanků se posadily houfnice, anebo taky protiletadlová výzbroj. Pravděpodobně ten nejikoničnější tank druhé světové války je německý těžký tank Panzerkampfwagen 6 neboli Tiger 1. Zrovna já sám tady mám takový model Tigru 1 přímo doma. Vidíte, že je ten pancíř rovný, takže nemá tu výhodu odrážení, že by ta rána letěla takhle a odrazila se. Takže je efektivnější ten tank natočit ke směru takhle, aby se rány odrážely a pancíř tak nabyl efektivní tloušťku něco až okolo 200 mm. Tiger 1 byl navržen v roce 1941 a vyráběn v letech 1942 až 1945. Ano, rok 1941 je známý tím, že Hitler napadl Sovětský svaz. Takže tygři byli postrach Rusů. Já osobně jsem přečetl knihu o tankovém esu o Tukáriovi, který se právě proslavil se svým Tigrem. Tigr byl vyzbrojen 88 mm kanónem a jedním kulometem MG34 ovládaným radistou. Ten pozdější typ Tigru 1, což je Tigr 1E, měl druhý MG34 na věži ovládaným velitelem. Tigr 1 měl 100 mm čelní pancíř široký a 80 mm ten boční a zadní. Měl 5člennou osádku a 690 koní silný motor. Na jeho podvozek se přidala nástavba a vznikl tak stíhač tanků Ferdinand, kterému se také někdy říká elefant neboli slon. Mimochodem stíhač tanků Ferdinand byl vyráběn firmou Porsche a jestli si správně pamatuji, tak byl jsem v jednom muzeu a prý s vývojem toho tanku měl dost společného jeden český konstruktér. Časem byl vyvinut jeho nástupce Tigr 2, také označován jako královský tygr. Oproti Tigru 1 měl lepší 88 mm dělo a jiný tvar s lepším pancéřováním. Dalším ikonickým tankem druhé světové války je sovětský střední tank T-34, který se stal základem pro zbytek sovětských a ruských tanků dnešní doby. T-34, navržen a nasazen do boje v roce 1940, byl nejlepším tankem své doby. Tank T-34 byl vyráběn ve více variantách, což jsou T-34-76, T-34-57, T-34-85,
T-34-100 a byl inspirací vývojem jeho nástupce tanku T-44, který pokračoval v jeho šlépějích. Mezi těmi variantami se většinou lišila věž a samozřejmě kanon, což už jde poznat z názvu. Mimochodem ty čísla v názvu jsou ráže kanonů. Třeba zde opět mám model. Tohle to je tank T-34-76, klasická varianta se základní věží s tím menším dělem. A když se tam mělo dát potom silnější dělo, které se také dávalo na tanky IS-1, neboli 85 mm kalibr, tak se musela udělat větší věž. Když jsem řekl, že T-34-76 byl skvělým tankem své doby, tak se dívejte proč. Měl 45 mm, široký pancíř na boku i vepředu, vzadu 40 mm. Díky úhlům jeho naklopeném pancíři měl čelní efektivní šířku okolo 90 mm. A to neberu v potaz, kdyby se k cíli natočil o 45 stupňů. Celkem jich bylo vyrobeno až 84 070 kusů. Já tomu říkám taková odpadní jednotka, protože jeden německý Tiger byl schopen vyřadit několik takových T-34 ještě předtím, než vyřadili toho Tigra. Což jde krásně vidět třeba u bitvy u Prochorovky, nebo spíš se tomu říká bitva u Kurska, což byla největší tanková bitva v druhé světové válce. Byly tam obrovské ztráty. Původně jsem si říkal, nebo jsem se spíš zamýšlel, jestli nemám udělat video od nějakých historických politických událostí, jako je třeba smlouva Ribbentrop-Molotov a tak dále, které si tak trochu pamatuji z paměti. Ale nakonec jsem si řekl, že se vrátím k tomu, co mě vlastně baví už od dětství, teď už se teda o to zas tak moc nezajímám, ale stále si ty věci pamatuji. Jsou to prostě tanky. Vždycky jsem si pamatoval jejich ráže, kanony a takovéhle věci. Většinou jsem s tím otravoval ostatní lidi, které to vůbec nezajímalo. Děkuji za pozornost, doufám, že si z toho aspoň něco pamatujete.